Bývalá vysokoškolská kolej v Chebu v Dylenské ulici se promění podle plánu na nájemní bydlení pro mladé rodiny a seniory. Jak jsme informovali v Dubnu, pokračují tím plány města. Vzniká projektová dokumentace a na jaře příštího roku se má začít s rekonstrukčními pracemi. I přesto, že třeba od podniků v průmyslové zóně byl velký zájem přeměnit modrý věžák na ubytovnu, což jsme rezolutně odmítli, tak jsme se vlastně rozhodli jít cestou přebudování této stavby na klasický bytový dům s 56 byty a nebytovým prostorem. Byla zadána projektová dokumentace, která by měla být hotová do konce roku a vlastně na začátku roku 2018 by se mohlo začít s přestavbou. Vznikly by tam především velmi poptávané byty 1+, a 2+, takže vhodné třeba pro mladé rodiny nebo důchodce s tím, že by se v nich klasicky vybíralo nájemné podle pravidel, která platí ve všech městských bytech a, a vlastně celkové náklady by se měly poměrně rychle vrátit, protože by se alespoň podle současných odhadů měla ta rekonstrukce vejít do 10 milionů. Kvůli rekonstrukci na byty musí město řešit také parkovací místa. Podle norem jich musí v okolí přibít alespoň 16. Vytypovány jsou už některé plochy, například vedle Rígrových sadů. Byty budou přidělovány podle pořadníku. Město má velice propracovaný systém pořadí, bodování vlastně jednotlivých žádostí, takže i veřejnost se může přesvědčit, že se opravdu dostanou ty zájemci, kteří jsou v nejakutnější životní nebo v nejhorší životní situaci. Za devítipatrový věžový dům město zaplatilo vysoké škole 25,8 milionů korun, tedy odhadní cenu objektu.